Vážení přátelé, chtěl bych vám představit Jiřího Šulce, který je mimo jiné i pamětníkem Eduarda Tomáše. Zažil ho naživo, nejen na přednáškách, ale i u něj na víkendech na jeho chatě, že u Prahy. Na Sázavě, ano. Na Sázavě a znali se desítky let. Nebo 10 přes 16 let, když vzpomínám dobře. Jako. No a jak třeba začala vlastně vaše duchovní cesta? No, moje duchovní cesta, první nakopnutí, to bylo prakticky už v době, když mě bylo 10 let, když prakticky normálně se mě objevil můj táta 2 měsíce po své smrti, jako jo. A prakticky jsem ho viděl, jako vidím tady tebe, nebo kohokoliv jiného. Bylo to večer, asi tak kolem 6. hodiny, kdy se už stmívalo. No a bylo to, dá se říct, no ve chvíli, kdy jsem vlejzal do postele. Já jsem se lek, že by si se ve mně krve nedořezal. Začal jsem křičet, jako malý kluk 10letej. Máma s babičkou přiběhli, co se to se mnou děje, jako no. No a když jsem jim to vyprávěl, tak potom oni sami se mnou bavili a říkali i svoje příběhy na podobný téma, tak nějak jako no. Takže i ve vaší rodině byli další, kteří viděli pozůstalí po jejich smrti? No ano, přesně, máma s babičkou podobně. Celkem bych řekl, že jsme byli vůbec taková rodina, kde tyhle ty nějaké zajímavé zkušenosti byly jako no. A mělo to nějaký důvod, že tam došlo třeba k předání od toho tatínka k vám? Nějakou znalost, informaci, nebo jenom jste ho viděl? No prakticky jsem ho jenom viděl. Ten zjev nemluvil, myslím teda řečí, ale prakticky mluvil svou přítomností, jo? Protože to byl vlastně normálně první taková zkušenost, která vlastně nastartovala moje zájmy o tyhle ty témata, o kterých se tady jako bavíme. No? Potom ještě asi tak půl roku na to, nebo necelý teda půl roku, to bylo v zimě na krytém bazéně, když jsem se hnedle utopil, tak tam došlo k oddálení té pozorující složky od toho těla, čili to byla taková druhá zkušenost. No a od té doby jsem se zajímal právě o tyhle ty zajímavé zkušenosti, kterým se věnuje například humanistická transpersonální psychologie a psychoterapie. Na to téma je výborná například učebnice Karlovy univerzity, která se jmenuje Psychologie 20. století. Autoři jsou profesoři Nakonečný a Hoskovec, ještě doktorka Sedláková vlastně. A je tam krásná kapitola věnovaná humanistické psychologii a transpersonální psychologii. Oni tam prakticky to berou samo sebou jako subjektivní prožitky těch lidí, kteří tyhle zkušenosti měli. No ale sami tam nadhazujou, že vlastně možná nic objektivního ani neexistuje. No a kolik vám bylo let, když jste se dozvěděl o Eduardu Tomášovi a byl to váš první duchovní učitel? První duchovní učitel určitě ne, jako, protože mě tyhle ty nauky začaly naplno zajímat až v 27 letech. No a do unitárie jsem se dostal, když mi bylo 33 let, to znamená v roce 80 nebo něco předtím, protože teďko mě je 76 a nějaký měsíce nebo tak nějak, jako no. Čili těch učitelů bylo určitě víc, jedním z nich byl můj strejda, který vyučoval matematiku a fyziku na střední škole. Po 68. roce ho zdegradovali z politických důvodů na základní školu. Jako, no. A byl to výborný učitel, prostě už jako kluka mě uměl podněcovat. Například uměl doporučovat velmi kvalitní vědecko-fantastické romány o letech do vesmíru nebo podobně. Jako. Já jako kluk jsem si vždycky například Boha nebo Bohy představoval jako mimozemšťana nebo mimozemšťany, který měli dostatek znalostí a schopností, že dokázali způsobit, aby na Zemi vzniknul život nebo přímo ve vesmíru nebo tak nějak. Teď na to koukám samu sebou už trošku jinak. Jako. Že jo, no, nějak. No a když jste poprvé ve svém životě
se potkal s Eduardem Tomášem? S Eduardem? No takhle, do Unitárie teda jsem přišel, jak jsem říkal, když mě bylo 33 let. Jako. Takže v té době přednášel v Unitárii Eduard Tomáš? V té době už ne, protože on tam přednášel v době kolem 68. roku. Potom mu to komunisti zakázali, protože dokázal tu Unitáriu zaplnit, že tam bylo úplně natřískáno lidma. Jako takže on od začátku, co začal přednášet, tak byl velice v tom dobrý. Velice dobrý. Hmm. No a mě to právě doporučili unitáři v Praze. A jemu v té době bylo teda kolem 70. Když jsem k němu poprvně přišel, tak mu bylo 77 let, takhle přesně. Jako no. Dožil se necelých 94, necelých teda, jako takhle. Takže vy jste se dozvěděl o něm a šel jste do Unitárie na přednášku a pak jste už docházel pravidelně a hned jste začal třeba jezdit na chalupu, začal jste podle něj i meditovat? Nebo jak probíhal, byl to jako váš učitel, jako o kterého jste se opíral na svý duchovní cestě? No takhle, já uznávám prostě různý učitele, protože mě osobně se moc líbí výrok amerického filozofa Emersona, který mimo jiného říká, každý člověk, který ho potkám, tak je v něčem lepší než já, tak se od něj snažím naučit něco z toho, v čem je lepší. A i kdyby byl dobrý třeba v umění být zlodějem nebo tak, tak aspoň se můžu dovědět, jak to funguje mezi zlodějem, abych se takovým chuťovkám vyhnul třeba jako, že jo. No a když jste teda jezdil opakovaně na chalupu k Tomášovým, Míla a Eduard Tomáš, a jak to probíhalo? Oni třeba zvali lidi z Unitárie, nebo jak jste se třeba o tom dozvíděl jako jogíni i mladí lidi, nebo chodili tam spíš mladí lidi, starší lidi, nebo? Já jsem jako jogu dělal už naplno teda od svých 27 let, naplno říkám, v těch 10 letech to nebyl stabilní zájem jako. Takže už jsem jogu dělal, když jsem do Unitárie přišel samo sebou, no a mě o tom řekli praští unitáři právě, no. O té chalupě. O té chalupě, o doktoru Tomášovi, protože některý s ním byli v kontaktu. I doktor Kafka, který vedl jako unitárium, mě doporučil prakticky, abych se podíval k Tomášovi, abych poznal jeho myšlenky a podobně. No, no a pak jste vás zaujali, nebo i Mílu Tomášovou jste neznali v té době, tu jste poznali až na chatě asi, že? Mílu Tomášovou jsem poznal až na chatě, ano. Tak pak jste tam vyrazil, tam se jezdilo asi vlakem v té době. Vlakem do toho. Do Jílové na Sázavě, jak je Jílové na Sázavě, zdůraznuju, těch Jílové je hodně, jako, jo. No a tam odsaď prakticky na chalupu, no. A jak vás přivítali, jak to probíhalo, třeba přijížděli jste, mě to vždycky zajímalo, protože jsem často slyšel o těch setkáních a spousta lidí z toho byli jako nadšený, že je to v knížkách různý zmínky o tom. Tak jestli můžete něco říct, jak probíhaly ty víkendy na té chalupě, to mě hodně zajímá. Jak jste to cítili, jak vás přivítali, jaký byli lidi, jo? Jestli tam byl nějaký třeba režim dne, jestli se po ránu meditovalo, pak jestli se věnovali vám individuálně, nebo jestli to bylo jinak, tak takhle, jestli můžete. Jak tam probíhal den třeba? Já už si na to moc nespomínám. Oni tam měli jako samo sebou určitý režim. Jako. Já jsem tam chodil nebo přijížděl až někdy odpoledne, protože jsem se vracel až pozdě vlakem zpátky přes Prahu do Mostu tam odsaď. Jako, že jo. Takže oni se tomu věnovali potom na chalupě až tak někdy odpoledne. Jako, no. Jinak přivítání to bylo dobrý, jako, tolerantní to bylo každopádně. Jako. Ptali se vás na něco, když jste přicházeli na chalupu, aby věděli, jaký jste lidi, nebo na jaký jste úrovni? Já mám dojem, je to teda můj subjektivní dojem, jako, ale Míla Tomášová si myslím, že zvládala různé parapsychologické schopnosti. Nejenom, že se to o ní říkalo,
Ale jak do detailu uměl otipnout mou manželku, to jsem normálně až byl překvapený. A to tam byla s váma manželka? Ne, to tam právě nebyla, ani nikdy předtím neviděli. Jako, jako byste se o ní zmínil jenom? Já jsem se jenom zmínil, prostě jsem ženatej a ona ji úplně do detailu otypla. Jako. Jako kdyby ji znala. Jako kdyby ji dlouho znala, no to mě docela překvapilo tohleto, protože já jsem skeptik, já jen tak na něco nedám, jako jo, to bylo zajímavé, no. Jinak já si myslím, že jsou daleko důležitější prakticky na tady těch učitelích jejich myšlenky, než jejich osobnost nebo tak. Protože si myslím, že je chyba, kterou dělají mnozí zájemci o tyhle ty duchovní nauky, že se zajímají o svého učitele a poměrně málo znají z toho, co ty učitelé učili. Jo. Čili já si myslím právě, že je důležitější ty poznatky a jako co je na Tomášovi asi tak nejdůležitější, že dával důraz na ten postoj pozorovatele. To znamená prakticky být si vědomý, pokud možno stabilně, že jsme součástí absolutna, čili Boha, který v nás vlastně pozoruje sebe. I když v nás se nevnímá takovej, jaký je sám o sobě, jak by řekl filozof Kant například, ale tak, jak nám to naše smysly interpretujou. Jo? Čili já si myslím, že to bylo to nejdůležitější, na co on dával důraz. On tomu říkal přímá cesta, nebo taky Asparsa yoga, nebo podobně. Jako české řečeno sjednocení na protiklady, kdybych to z toho sanskrtského pojmu přeložil do češtiny. Jinak si myslím, že je důležitý taky prakticky. On je to takový podobenství, ale dost známý, že prakticky přivedli ke slonu několik lidí, kteří byli od narození slepí. A teď měli odpovědět na otázku, co je to slon. Ten jeden slepej chytil toho slona za nohu a říká, no slon to je něco prakticky jako silný sloup. Ten druhý slepej, k němu přišel ze předu, chytil ho za chobot a říká, co blbneš, dík je to jako had tady. Ten třetí slepej toho slona podlejzá, ty tam obhmatává to břicho prakticky a normálně říká lidi, co blbnete, když je to jak obrovská mísa a teď se spolu pohádali. Protože každý z nich si myslel, že vidí celého slona, to znamená celou skutečnost, ale prakticky znal jenom její část. Jako, jo? A ten příběh ale může ještě pokračovat. My bychom si mohli myslet prakticky, že jsme na tom líp, kdyby jsme mezi ty slepí přišli jako lidi s normálníma očima. Ale myslím, že bychom na tom o moc líp nebyli, protože když budu mít zdravý oči, tak toho slona uvidím jinak, než člověk, který bude mít 20 dioptrií a zapomene si brejle. Zrovna tak, když před tím slonem budu stát, uvidím ho jinak, než když bude několik kilometrů ode mě a uvidím ho jak pohybující se tečku na obzoru. Jo? Nebo kdybych na toho slona koukal s mikroskopem, s nejsilnějšími mikroskopy, tak tam uvidím nějaké atomy, v nich elementární částice, vnímal bych ho jako nějakou galaxii hvězdnou nebo podobně. Čili vždycky je ten úhel pohledu jiný. Jako, jo? Čili já osobně nevěřím prakticky tomu, že existuje nějaká objektivní realita, ale vždycky subjektivní, protože už jak tady sedíme prakticky proti sobě. Já vidím, co je za tebou, to nevidíš ty. Ty zase vidíš, co je za mnou a to nevidím já. A i kdybychom si ty místa vyměnili, tak to nepomůže, protože za tu chvilku, než vyměníme ty místa, už uplynul určitý čas. Ani ty nejmenší částice v atomech už nejsou na stejném místě, čili ta situace už se nepatrně změnila. Ale nám se ta situace zdá stejná z toho důvodu, protože prakticky nejsme schopni vnímat ty nepatrné změny, které neustále probíhají. Prakticky ale to není nic novýho. Už antický filozof Heraklejtos říkal, že dvakrát nevlezem do stejné řeky. Když tam vlezu prakticky po druhý, už tam plave jiný bordel, jakože jo. No a přesto i Eduard Tomáš další učitelé říkají, že existuje absolutní skutečnost.
S tím já souhlasím přinejmenším z lidského hlediska, jako, že jo, nebo tak. Na druhou stranu ale si myslím, že kdybych byl delfínem, netopírem nebo klíštětem, který je prý slepý a hluchý, tak by moje zkušenosti a poznatky pravděpodobně vypadaly jinak. Já sám o sebou vím z meditací, že jsem schopnej si představovat sám sebe jako netopíra a tady poletovat, to v meditaci skutečně jde, ale to ještě neznamená, že si do toho vymeditovaného netopíra nepromítám něco z toho, co vím o netopírech, jako že jo. No. Jinak co se týče toho postoje pozorovatel ještě, na to jsou taky různý, takhle ještě já bych to přirovnal prakticky. Nebo takhle, vemu to z učebnice Karlovy univerzity, jmenuje se Filozofie vědy od Fajkuse a tam prakticky říkají, že v dnešní vědě neexistuje jedna teorie nebo dvě teorie, ale pluralita teorií a hypotéz. Jo? A přirovnávají to prakticky normálně. Skutečnost prostě přirovnávají k určitému území a hypotézy nebo teorie přirovnávají k určitým mapám toho území. Jo? Čili ta mapa, obrazně řečeno, nám může pomáhat se prakticky normálně orientovat v realitě, ale nikdy tu realitu podle té mapy nepoznáme, dokud to sami neprojdeme. Ale i když tu projdeme, tu třeba turistickou cestu, tak zase známe jen ten kousíček té turistické cesty, jakože jo. A čím vás osobně Eduard Tomáš provedl nejlíp? Ukázal vám mapu, která vám byla přínosná na vaší cestě? No právě cestě. Ten postoj pozorovatele, jako jo. A právě to chci teďko říct, že normálně jako jednu mapu, obrazně řečeno, jak jsem teď o tom mluvil, použiju podobenství, který je například známý od Ježíše z Bible, kde říká, já jsem kmen, vy jste ratolesti. Představ si normálně třeba Boha, čili absolutno, jako, který bude symbolizovat kruh. Jako, a ten strom, jak říká, já jsem kmen, vy jste ratolesti. Uvnitř toho kruhu absolutna roste strom života. Každá živá bytost, včetně nás, jsme lístečky, kvítečky, třešničky na tom stromu života. Jako, jo? Ježíš, který sám si uvědomil jednotu sebe samýho s tím stromem života i s tím kruhem absolutna, s kterým věděl, že je totožný, jo? Tak proto může říct, já jsem kmen, vy jste ratolesti. Jo? A teď jde o to prakticky, když já jako lísteček na tom stromu života si odpovím na otázku, kdo jsem já, ne jako Ježíš, ale odpovím si, že jsem tělo a všechno, co s tím tělem souvisí. Tak skutečně ten lísteček normálně jednou uschne, spadne a splyne s tím absolutním, s tím kruhem absolutna. Ale jestliže já jako lísteček se poznám hloubš do té podvědomí a nevědomí úrovně svého bytí, čili poznám, že jsem nejenom ten lísteček, ale poznám, že jsem i ta pozorující větvička života, na který vlastně ten lísteček roste a pohybuje se, jo? Tak ta větvička, která ten lísteček pozorovala, ta přežije, no a potom tam může narůst další nějaký lísteček nebo kvíteček, nebo třešnička, nebo něco podobného. To jsme u reinkarnační teorie prakticky, že jo. Takových modelů je samo sebou víc těch map, jak jsem o to říkal. Můžu to říct ještě třeba normálně trošku složitěji, kdo má trochu abstraktní myšlení a zná teorii máji. Prostě mája znamená, že to, co vnímáme, je představa ve vědomí, kterým jsme, kterou vytvářejí naše smysly. Kdybychom měli jiný smysly, uvidíme okolí jinak. Můžu si představit to okolí prakticky jako dokonalou počítačovou hru a naše tělo jako avatara naší duše v té počítačové hře za účelem, aby jsme se tady něco naučili v té počítačové hře tohle okolí. Jako. No, čili k té máje. Teď ještě se vrátím teda k tomu stromu života. A ještě bych to upřesnil takhle, aby v Indii nebo v Orientě je takový podobenství, že když budu mít pochodeň a hodně rychleji roztočím, tak neuvidím pochodeň, ale ohnivý kruh.
A teď si představte, že místo lístečku na tom stromu života ta větvička vibruje, tvoří kroužek, vibruje, tvoří kruh. Teď já ten kruh znázorňuje vlastně člověka, zvíře nebo podobně prostě jedince, jako to znamená jeho tělo a veškeré aktivity, které s tím souvisejí. Teď když já jako kruh, čili tělo, zapomenu, že jsem větvičkou života a se stotožním s tím kruhem, který jsem já větvička vytvořil, to znamená to tělo a všechno, veškeré jeho aktivity, tak skutečně ten kruh jednou ta větvička přestane dělat. Jo? A já bych mohl říct, pokud se stotožním s tím kruhem, že jsem prakticky umřel. Chvilku budu v klidu větvička a najednou začnu vibrovat prakticky do strany jako do úsečky. Jo? Pořád nevím, že jsem větvičkou života. Jako, jo? A teď se stotožním s tou úsečkou, kterou jsem prudkým pohybem do strany vytvořil a nazvu ji astrální tělo, který pobývá v bardu mezi smrtí a novým narozením. Po nějaké době přestanu vytvářet to astrální tělo, čili tu vodorovnou úsečku, vytvořím nový kruh, čili nový tělo a nazvu to znovu zrození. Pořád nevím, že jsem větvičkou života, která má pozorovat právě ten kruh. A tady jde o to právě, aby jsme se postupně naučili ustoupit jaksi do pozadí, jo? A podívat se z dálky nebo z větší dálky jako normálně na ten pohybující se kroužek, čili na to tělo a veškeré jeho aktivity. Jako, jo? Čili to souvisí právě i s tou májou, tohleto. No. A jsou ještě i jiné praktické podobenství, které to můžou normálně spodobnit. Já tady mám tady krásnou knihu například někde, teď nevím kde, ono jich je tady moc. Jmenuje se Život na ruby od profesora doktora Ferdinanda Herčíka. On to později jako dotáhnul na akademika a doktora věd ještě. Ale když ta kniha vyšla v roce 1948, je dost stará, tak je tam zajímavý taky podobenství. Jmenuje se Život na ruby. A on tam uvádí takovou zajímavou, prakticky takový zajímavý model, tu mapu, jak jsem o tom mluvil před chvílí, aby jsme si představili svůj život od narození do smrti jako jedinou strunu života prakticky, která mě to připomíná teorii strun jako z kvantové teorie a mechaniky mimo jiného, jo? Která je od narození až do smrti jako komplexní celek. Jo? Dejme tomu, že to bude symbolizovat tato hrana. Jako, jo? A teď ten celek našeho života existuje ve čtvrtý geometrický dimenzi, kde čas by byl pátou dimenzí. Teď on se pohybuje do čtvrtou dimenzí, jo, ještě aby to bylo srozumitelnější. Tak si představ prakticky, že tady na této ploše žijou dvourozměrné bytosti, které nemají vejšku, jenom šířku a dílku, jako takové dvourozměrné bytosti bez vejšky. Teď ten můj život se prakticky dotkne toho jejich světa, a protože pro ně neexistuje nahoru a dolu, jako, jo, tak uvidí, že se tam objevil bod. Řeknou, narodilo se dítě. Jako, jo. Teď ten útvar toho mýho celkového života postupuje dolů, jako dítě roste, roste, tady je dospělej, jo. Tady už jsem já jako starý dědek, pradědek prakticky a až odejdu z ty jejich dimenze prakticky, tak normálně oni řeknou, normálně ten člověk umřel, jo. Ale on existuje pořád v té čtvrté geometrické dimenzi, akorát zmizel z našeho zorného úhlu. Jako, jo? A třeba se postupem času někdy po spirále zase nějakým tím buddhistickým kolem života vrátí třeba zpátky, jo? A podobně. Je to samosebou model, který je velice zjednodušený, čili to podobenství, ta mapa, jak jsem o tom mluvil před chvílí, protože tu čtvrtou geometrickou dimenzi by měla i ta spermie, jo, nebo podobně. Protože nejdřív jsme byli spermií, jako a podobně. Může to ale pokračovat dál ještě. Představ si, že ten útvar existuje
té čtvrté dimenzi, ale je rozvinutý ještě do plochy, takhle do strany. Jo? Teď normálně, to jsme už u páté dimenze, kde čas by byl šestou dimenzí. Jo? A teď on pokračuje, nebo ponořuje se do toho prakticky ten útvar, jako kolika, pětirozměrný útvar. Čas by byl ten tím pohybem možná jako jedna z možností. Jo. Můžu to rozvinout ještě dál. Dejme tomu, že by to nebyla hrana, ale že by to byla takhle krychle. Jako, jo. Hmm. A potom bude postupovat normálně místo té struny hrana té krychle. Jako, jo. Se tak dá takhle uvažovat jako hypoteticky do dalších a dalších dimenzí. Nevím, už je to moc složitější. Záleží, jak kdo má, jak komu vyhovuje abstraktní myšlení nebo takhle jako no. Hmm. Protože už ten můj strejda Pepik, jak vyučoval tu matematiku i fyziku, ten mi právě spodobňoval v těch 10 letech, jako, nebo tak nějak, ještě když jsem chodil na základní školu, reinkarnační teorie na housence. Jako jo. A říkal, když housenka zakončí svůj housenčí život tím, že se zakuklí, jo, dojde k určitý proměně a pak existuje v podobě motýla. No a my jsme byli něčím, co se dá trošičku přirovnat k té housence a říká se tomu právě spermie, jak jsme tomu říkali před chviličkou. Když jsem zakončil svůj spermií život v matce, došlo zase k určitý proměně, no a teď jsem tady v téhle podobě. A mě celkem nevadí, že už nejsem normálně spermií, jako no, mám teď jinou podobu a čím budu po smrti, to se uvidí potom, jako no. Hmm. A měl jste osobně sám prožitky nějaký, třeba díky kterým se ztotožnil s bytím jako nekonečností života a už se teďko smrti neobáváte? Nebo smrti pořád se nebojím, jako to spíš by mohlo být nepříjemný to umírání, kdyby bylo bolestivý, jako jo. Ale když jsem se tam hnedle utopil tenkrát na tom krytém bazéně, to bylo docela zajímavé, když došlo k odálení té pozorující složky od toho těla, no. A to bylo chvilička, jako jo. A ještě vlastně původně jsme se domluvili, že bychom lidem předali nějaký paměti na Eduarda Tomáše, jak jste u něj byli jako žáci. Tak ještě uvažuji, že by bylo dobrý, jestli třeba k tomuhle máte co říct. Hodně lidí ho zná, do dneška se o něj učí, aspoň z videí a podobně. No určitě. Měl celou řadu výborných knih, asi nejvíc vás zaujala, jste říkal, jo? Tajné nauky Tibetu. Ne. Umění klidu mysli. To je ta. Jo. To jsou prakticky ty filozofické jógy, jako jo. Karma yoga, bhakti yoga, jnana yoga, raja yoga. A to, ten postoj pozorovatele nejvíc tam, nejlíp tam vlastně rozvádí v té kapitole Asparsa yoga, jako no. Na ten postoj pozorovatele. Tady máte zaškrtnutý, chovejte trvale myšlenku na prapodstatu našeho života. Na tiché, vznešené a nekonečné já v našich srdcích. Jak nás zahaluje a ochraňuje mentálně a materiálně. A jak nám dává absolutní bezpečnost a ochranu. No na tohle téma si mě teďko připomněl prakticky, počkej, co jsem to chtěla ale říct, jako. Jo, takhle, co se týče toho postoje pozorovatele, protože já v tom neumím setrvat, já z toho vypadávám, jo. A doktor Tomáš mi vždycky radil, aspoň když si vzpomeneš, tak začni pozorovat, jak Jirka zapomněl pozorovat a pozorování pokračuje. To je pro mě aspoň rada k nezaplacení tohle, jako. Jo, protože já mám tendenci na to pozapomenout. I když tím pozorovatelem jsme nevědomky pořád, jo, kdyby jsme nebyli, tak skončíme na první křižovatce pod autem, kdyby jsme nebyli pozorovateli blížícího se auta, třeba jakože jo. Ale ten pozorovatel je v tom případě neuvědomovaný. Ale tady jde o to prostě uvědomit si to vědomně, že jsme pozorovatel. Ještě je tady hezký, jen lidé, kteří mají jemnou, citlivou mysl a přísně neosobní schopnost rozeznávání, spolu s hlubokou oddaností a láskou k pravdě, mohou mít úspěch.
Krásný věc jste si tady. No, důležitý je tam o té pravdě mimo jinýho, jo? Protože on tam ten pojem cesta k pravdě používá hodněkrát, jako třeba Buddha, který jako například říkal, že nejlíp jde duchovní cestou ten, kdo si za svý vodítko určí pravdu, jako jo, ke který se můžeme přibližovat poznáváním pravd relativních právě. Jo. A v té chvíli mě napadlo ještě další třeba, co se týče tam je v těch orientálních naukách taky zajímavá definice Boha, to se mi líbí nejvíc. Tam říká o tom nejvyšším, i mudrc, když chce mluvit, tak musí sestoupit z nekonečné výše, která nutí k mlčení. A to z toho důvodu, když to, co je věčný, neomezený, čili nekonečno samo, omezím do své lidské představy a lidského pojmu, tak to přestane být neomezený. Ale slouží to k tomu, aby jsme vůbec mohli mluvit. To je vlastně sestoupení normálně do jedné té mapy, jak jsem tady mluvil o těch mapách toho území. Sestoupí, ale nesmí zapomenout na to, čím je. No, ano. A ještě se mi líbilo, jak Eduard Tomáš často zdůrazňoval, že bez lásky to nejde. Ano. Mimo jiný, teď jsi připomněl, jak jsi to řekl, protože to chce tyhle ty pojmy si hodně normálně definovat přesně, jo? Protože někdo tě může natolik milovat, že proto, aby tě zachránil, tě musí upálit, jako jo, tak to chce si hodně definovat, co si kdo představuje, no, bez lásky k láska, Bohu. Jako, bez lásky k Bohu. Jo, protože totiž, no, jak tady mám celostátní učebnici duševní hygienu od Míčka, jak vyšla ještě před převratem, tak například definuje, nepoužije tam třeba slova láska, ale umění vytvářet vzájemnou psychickou pohodu, jako, jo. On to tam rozvádí v té kapitole, v té učebnici duševní hygieny daleko normálně dopodrobna, to tady nemůžu dopodrobna jako takhle rozvádět, jako, že jo. Milost je zde nepřetržitě. Musíme se jen obracet stále a stále k pravdě v nás, k nekonečnosti našeho vlastního já, které Kristus nazval Královstvím nebeským, Buddha Nirvánou, a čínští mudrci je pojmenovali nepřeložitelným výrazem Tao, Japonci Zen a Tibeťané velkým symbolem. Toto já je v pozadí mysli a prozařuje celou naší bytostí jako oheň žhavým železem. Naším nejbližším úkolem proto je nabýt pevného přesvědčení, že nejsme jenom tělem, myslí a citem, ale že za těmito zevními složkami našeho jáství čeká tiše ono veliké neznámé, které je jak pramen, tak i cílem našeho života. No, tahle kniha je vynikající, aspoň z mýho pohledu, jako je. On se uměl naladit, ale na úroveň každého člověka, to u něj bylo zajímavé, tohleto člověče. Vy jste si povídali někdy osobně? Jenom mezi čtyřma očima s Eduardem. Jako. A můžu se zeptat třeba, v čem vám radil, nebo v čem vám pomohl? Třeba o tom pozorovateli. Protože já mu říkal, jestli nezná nějak něco, abych na to nezapomínal, na ten postoj pozorovatele. No, na to on mě právě odpověděl. Aspoň když si vzpomeneš, tak začni pozorovat, jak Jirka zapomněl pozorovat a pozorování pokračuje. To je jedna z nejlepších rad, který jsem tam vůbec slyšel. Jako no. A vy jste třeba i společně, jste říkal, že třeba bylo 9-10 lidí vždycky na té chatě o víkendu. U Tomášovej? No někdy jo, jako to záleží jak kdy, no a tam byla potom diskuze i v té skupině, jako no. A jste společně meditovali, že třeba? Taky někdy, jako no. A on meditoval v té době, on hatha jógu už necvičil, jako i když vím, že v Unitáli okolí 68. jógu cvičil, myslím tělesné cvičení z hatha jógy, jako jo. Tam už normálně meditoval přímo na židli nebo takhle, což je samo sebou všechno možný. Jako, a on vás prováděl těma vnitřníma meditacema? Tak to já nevím, jako tohle. Ne,
No tak, jestli jste tam byl. Že jsem tam jako byl, ale to, já jsem tě možná nepochopil špatně, možná jsem ti pochopil špatně. Já jsem tě pochopil jako, že on se na mě napojil nebo tak nějak, jako tam jsem, tak jsem tě pochopil. To já ovšem nemůžu vědět, jako těžko bych si to mohl věřit. Možný to je, jako těžko vědět. Faktem je, že na seminářích Modrý Alfy, který hrozila liberecká psycholožka, profesorka, doktorka Eva Velechovská z Liberecké vejšky se svým manželem Petrem, tak tam se dělaly diagnózy prakticky i na dálku a za 1,5 dne to zvládlo okolo 90% lidí docela na solidní úrovni, teda jelo se od rána do večera, to byly my. To byla 20-minutová nebo 25-minutová přednáška, 25 minut třeba normálně meditace, pauza 10 minut, takhle si jel furt dokola, jo. No a normálně potom se dělali meditaci, že tě posadil do dvojic, který se, jako, aby se ty lidi neznali, jako, že, aby to mělo nějakou úroveň. No a teď normálně jeden napsal prakticky na lístek potíž nějakého člověka, jemu známému, který tam nebyl. No a ty jsi se teď napojil na toho člověka, zpřítomnil jsi si ho, jako jo, no a teď jsi se musel natrefit do toho, co ten druhý tam napsal. To bylo zajímavé zkušenosti, ale moje parketa tohle není, jako mě došlo jako v ostatním, ale nějak mi to netáhlo tohle. No a závěr z tohohle, co jste teď říkal, je teda co, že telepatie je relativně běžná věc. No to je běžná věc, si myslím, jako no. Jinak v Unitárii pražský tam byl doktor inženýr Mikeš, doktor věd, jako on byl doktor přírodních věd a doktor chemie. A on byl ještě za komunistů v různých těch porotách, kdy se dělali testy těch lidí, co zvládali parapsychologické schopnosti, jako je třeba telepatie nebo podobně. No a on třeba prakticky normálně vždycky tam říkal, že možnost napojení je prostě v té vyšší dimenzi, jako jo. Tak bych to řekl ještě. Představ si, ještě jednou se vrátím k těm dvourozměrným bytostem. Představ si, že tady je prakticky normálně ta dvourozměrná plocha, kde žijou ty dvourozměrné bytosti, jo. Protože pro ně neexistuje nahoru a dolu, tak by se ze strany vnímaly jako úsečky, jo? A bude nad jejich chápání, že ve vyšší, v tomhle případě třetí dimenzi, tvoří všichni dohromady normálně jednu bytost vyššího řádu. Jako, jo? Teď když já budu prakticky si zpřítomňovat prožitky, já úsečka tady, si budu zpřítomňovat prakticky prožitky týhletý úsečky tohohle člověka, jo? Tak my jsme v té vyšší dimenzi, v tomhle případě prostorový, jsme spolu propojeni. Jo? Protože tam nemusí být vzdálenost, že by ten signál někam letěl, protože ta vzdálenost je představa jako všechno jiný. Jo? To říká i teoretická fyzika. Jako, že jo? Tak normálně v té vyšší dimenzi jsme všichni propojeni. Zase normálně, když třeba bych ten prst zvednul, tak ta úsečka zmizí z jejich reality, a oni řeknou, hele, on umřel. Ale tím nepřestalo existovat to, co se dotýkalo vlastně té jejich dvourozměrné dimenze. To je pořád součástí toho celku vlastně i té jejich dimenze. Pořád je jedna skutečnost, jo. A když se zase dotknu tím prstem, tak normálně se tam objeví nová úsečka a oni řeknou, narodil se člověk, jako jo. Ale ten člověk vlastně vzniknul tím, že ten celek, čili to absolutno omezilo samo sebe, tím vzniknul vlastně tvor jako jedinec, jako jo. Ještě se na tomhle nechá dobře spodobnit, když já si prožiju určitou, budu mít prožitek tady pocať, tak je to prožitek mě jako jedince. Ale jestliže si to prožiju až sem, jo, tak prakticky dá se říct, že můžu prožívat životy všech těch úseček, které tady jsou. To je jedno z vysvětlení prakticky, proč si třeba dva lidi na jednom experimentu vzpomenou, že oba byli Kleopatrou. Jako rozumíš, jo? Protože když to vemu do důsledku, tak našimi minulými i budoucími životy jsou konec konců životy všech
všech živých bytostí ve vesmíru, a to jak v minulosti, tak v budoucnosti. Jako. Prostě jednota bytí, která se projevuje nekonečnou mnohotvárností všeho. Jako. To je pěkný. Ale jsou to pořád hypotetické mapy, jak jsem mluvil o těch mapách toho území. Jako. Jo, vždycky no, je to... Ale už jsou, jakoby už je předkládá tolik duchovních učitelů, tolik transcendentálních zkušeností, tolik posmrtných zkušeností, no, tolik psychedelických zkušeností, no, že už to asi nebude náhoda. No. Krom toho spoustu lidí to tak prožívá přirozeně, protože nezapomněli, čím jsou. No. Mám tady knihy třeba o pobytech v Bardu prakticky, protože co nám knihy většinou teda se orientují na minulý životy, jako, ale ty čtyři díly, je to od amerického psychologa a hypnologa, doktor, jako, který se soustředoval na regrese do Barda mezi smrt a nový narození. Tam si ty lidi taky vzpomněli na zajímavé zkušenosti nebo takhle. Že by jim to sugeroval, on považuje za nemožný, protože na mnoho sugestivně položených otázek oni mu odporujou. Třeba on říká, vidíš tam tohle a tohle, že jo? A ten zhypnotizovaný člověk zhypnotizovaný v nejhlubší hypnoze říká, ne, tak to není, a teď popisuje úplně něco jiného, člověče, to je zajímavý tohle, no. Ale týká se to máji, ne, ty absolutní skutečnosti vlastně tohleto, no. Těch úseček se to týká, no. Že Bardo ještě vlastně berete jako máju, protože furt druh ano, omezenýho prožívání. Ano. To je jiná počítačová hra, vlastně, když beru tuhle realitu jako dokonalou počítačovou hru a tělo jako avatara naší duše, jo, v té počítačové hře za účelem, aby jsme se něco naučili, no, tak tam je vlastně smrtí přejdem do jiné počítačové hry, jako. Jinak tohle to, jak existuje v teoretické fyzice, jmenuje se to Schrödingerův kočičí paradox vlastně. Ten říká, že to, co jsme sami o sobě, existuje ve všech možných stavech současně a teprve vědomí vytvoří konkrétní podobu situace, třeba, že tady sedíme v místnosti, jako jo. No a oni to spodobňují ještě takovým způsobem jako další model, další mapa, jako jo. Že si představ, že jsme televizor, který prakticky má vědomou obrazovku, jo. A teď já spím, obrazovka mýho vědomí je vypnutá, jo, a kolem mě existují všechny možné signály, na který bych se mohl napojit třeba. Jo. Ale protože spím, obrazovka je vypnutá, jo, je prázdná, buddhistická prázdnota, jo, tak prakticky neobjevuje se na obrazovce nic. Teď mě někdo prakticky zapne a na mojí obrazovce se objeví program ČT1 třeba. Jo. A teď prožívám a stotožňuju se s tím programem, který probíhá na té ČT1 třeba. Jo? A tím pádem jsou všechny ty ostatní programy normálně odstavený. Oni tomu říkají v teoretické fyzice dekoherence, tomu říkají, jo? Že jsou odstavený tyhle ty jiné programy. Potom na konci života vlastně normálně vypnou mu obrazovku s programem ČT1, jo, a přepnou mě na program ČT2, kde probíhá program Bardo, například, mezi smrtí a novým narozením, jo. No. Další model, další mapa, no. A jak vnímáte třeba modlitbu? Já používám modlitbu, protože při nejmenším to působí jako dobrá autosugestce, kdyby nic víc, jako. Je to vlastně čerpání síly z vlastního nejhlubšího zdroje, jako no. Důležité, aby tomu člověk věřil, jo, podobně, no. No a dá se říct, že třeba modlitba je i duchovní cestou, když se vlastně upíná pokud člověk. Je soustředěná, tak může být meditací, protože myslím, z hlediska jógy i autogenního tréninku lékařského vlastně meditaci dělá zvládnutá soustředěnost vlastně. A i podle toho, co jste říkal, tak jak jste říkal, ten program, co sleduješ, s tím se ztotožňuješ, tak myslíš, že myslíš na Boha, tak se i logicky jako spojujeme. Jo.
ladíme na Boha a tak dál, takže to je vlastně velmi dobrá cesta. No. Na co myslíš, tam jdeš. Proto je dobrý mít pozitivní myšlenky, jako, že jo, pokud to trošku jde. No. Jinak mám tady i knihy prakticky od lékařů, mám na mysli třeba konkrétně doktora Radkina Honzáka, jako, a v knize Psychosomatická prvouka on například říká, že placebo efekt, to znamená sugestivní doprovod léčby, se pohybuje okolo 60%, že se podílí na léčbě u mnoha zdravotních potíží i o hodně víc. Jako, jo, ještě abych si na to, abych si vzpomněl na tohle, jak jsme mluvili o tom, co dělá lékaři, lékaři ve všech dobách, na všech kontinentech. Jako, jo. Tady to mám napsáno. Ono je to trochu šerá, musím u toho být blízko takhle. Takže mezi lidmi, kteří na rituálech participují, musí být společný obraz světa, například názor na vznik, poruchy či nemoce. Za další. Ten, kdo léčí, je považován za mocného a způsobilého navodit změnu, léčený mu plně důvěřuje. To už je prastará věc, co říká věř a víra tvá tě uzdraví, jakože jo. Jo. Další, léčený a případně i ostatní, kdo se rituálu účastní, očekávají změnu k lepšímu a jejich pozitivní očekávání roste. Za další je použita některá zřetelná technika, která je vymezená pro tento účel. Jako ještě tady je pět řádek. Jsou-li předchozí podmínky splněny, lze očekávat abreakci a sugestivní ovlivnění. Moc rituálu léčení v případech psychosomatických a psychických poruch a onemocnění skutečně existuje. Vliv lze přirovnat k placebo účinku, jenž je založen na sugestci, která může ovlivnit i centrální neurovegetativní regulaci. Jinak on tady předtím vysvětluje, že tyhle ty principy jsou přítomné i u šamanů, léčitelů, prakticky u lékařů, psychoterapeutů, jo, tenhle placebo efekt. Jinak Honzák tam prakticky zdůrazňuje, že ten placebo to neznamená jenom podání té neutrální látky, ale musí do toho započítat i, co ten, čemu ten člověk už předtím věřil, čemu věří celá ta kultura, jo, a takhle všechno. No. Jo, to je, a je to učebnice pro lékaře, psychologie a duchovní, jak o tom říká profesor Vymětal v prvním vydání té knihy Po převratu, jo. Tohle je druhý vydání. Protože oni dělali, bohužel si nespomenu teď, kde jsem to četl, že se dělali experimenty prakticky s lidma, kteří uměli prokazatelně pomoct. Jo? Jeden uměl pomoct a odvolával se na jednu teorii. Druhý uměl pomoct a odvolával se na něco jiného. Třetí uměl pomoct a odvolával se zase něco, na něco jiného. Tak oni právě si řekli, že to asi nebude tou teorií, na kterou se odvolávají. A právě zkoumali, co je těm lidem společný. Jako no. Takže zjistili, že společný jsou jim tyhle body. Potom a vlastně každý si mohl najít, každý mohl mít svoji cestu, ale vlastně šlo o ten individuální vztah a naladění toho léčeného a léčitele v rámci toho, v čemu jsou schopni věřit, co jsou schopni pojmout, co je v jejich světě braný jako léčebný proces a tam k tomu vlastně docházelo a ty způsoby mohly být různý úplně. To je moc hezký si to takhle sesumírovat. No, jsou to zajímavé věcičky. A když třeba vy jste cvičil jogu celý život skoro, tak třeba co pro vás znamená zdraví
ten pojem. No, jak to říká Světová zdravotní organizace, to říká, že zdraví je stav tělesný, duševní a sociální pohody. Jako. Hmm. Do toho bych zahrnul i duchovní pohodu a takhle, jo. Třeba já jsem, jak jsme dělali tu trenérskou školu na jogovou specializaci na tělovýchovné fakultě, tak já jsem se ptal profesora doktora Choutky, doktora věd, proč tomu říkají tělovýchovná fakulta, když se tam vyučuje i psychologie, jo. On mi na to odpověděl, že si sice netroufá měnit název fakulty, ale že z jeho hlediska se jedná o psychotělesnou výchovu v nejširším smyslu, včetně duchovního rozměru života. Tato definice se mi moc líbila, jako, protože i Maheshwarananda dělal vlastně přednášky pro různý sportovce a takhle. Jako no. A co třeba jakoby raději sportovcům, nebo to víte něco? No, aby do toho zahrnuli prakticky relaxační a meditační techniky do toho. Že na hluboký úrovni se na co nejhlubší úrovni. Protože i ten sportovec, když něco potřebuje, já tady mám třeba ty na DVDčkách, ono se jmenuje to Rocky, jako jo. A je to ze sportovního prostředí boxérů, jako jo. A já když koukám normálně na ty tréninky toho mistra světa, Rocky, on píše se Rocky, nevím, jak se to čte teda, jo. A normálně, tak to normálně řeknu ti, to je fuška, ti řeknu. No tak to určitě. Jo, to zase je určitý druh sebekázně, jo, zase tomu říká tapas, sanskrtu, sebekázně, jo. Zase musí se na to soustředit, jo. Když bude boxovat a přitom myslet normálně na nějakou ženskou, tak skončí s knockoutem někde tam. Stačilo, aby ten boxér, jo, on mu nečekaně umřel trenér, jo. A ten z toho byl tak roztentočkovaný, že tam prohrál kvůli tomu prakticky zápas, jako no. Jo, prostě to úmrtí toho jeho učitele, on ho měl i rád jako toho trenéra, jo. A prakticky ho to tak rozhodilo, že se nedokázal soustředit, no. Každý máme svou cestu, jako no. Svou hodnotu nebo hodnoty, čili Boha nebo Bohy, no. Ale to není nic novýho, to už normálně v Bibli přece apoštol Pavel poukazuje na určitý lidi, již Bohem je břicho. Dobře se najíst, napít, a to je jejich prostě náboženství, no. Nebo normálně ve starém zákoně přeci normálně se klaněli zlatýmu teleti, jo. V dnešní době to tele jenom mění podobu, ale pořád je to kult zlatá ekonomie, která lidem vládne místo, aby mu sloužila, jako no. To říkáte hezky. A to, co by možná dnešní lidi zajímalo, je minulá generace jogínů. Určitě přítomnost nás zajímá nejvíc. Ale máte zkušenosti, jste starší než my, tak já můžete o tomhle třeba něco říct, jak vidíte vývoj poznání třeba v Čechách nebo ve světě, jako během vašeho života. Jenom tak vlastně pro zajímavost, ta podstata zůstává stejná, to jsme říkali, to je nadčasová. Ale tak jestli k tomuhle z tomu třeba chcete něco říct, když jste znal tu generaci Eduarda Tomáše, Jiřího Vacka, ještě nevím, jaký v té době ještě byli duchovní učitelé v Čechách. No, v té unitárii jsem tenkrát soustředěval i hodně, i ty přednášky a diskuze ty byly na úrovni univerzity, jako si myslím. A unitárie hrála teda v dřívějších dobách jako velkou roli, jo, co se týče duchovního vědění. No, tam se scházeli tenkrát, bych řekl, velmi kvalitní lidi jako na duchovní úrovni. No. Ten Tomáš byl rozhodně jeden z nejlepších, ale byli tam i jiný, třeba, jak on se jmenuje, Jirka Schäufer, to bylo mimo jiného ten, co se hlásil k zednářům například, jako, že jo. To je velmi podobný taky unitářům, jo. Samo sebou jednou Kafka ale řekl normálně, že zednář, který o sobě říká, že je zednář, tak není zednář, jako jo. Ono to není nic novýho, to už je v knize, čekaj, ono se Powells a Bergie jsou autoři, jo, Jitro kouzelníků se to jmenuje.
tam na to téma taky vlastně se zmiňují, že tyhle tajné spolky, o kterých kde kdo ví, jo, tam doslova říká, že jsou to hry dětí, které si hrajou na dospělí. Jako no. Proč je tvoří tajné spolky? Někomu to prostě vyhovuje, tak no. No on, kdyby to byl tajný spolek, který k něčemu je, ale tajný spolek normálně, který, o kterým kde kdo ví, není tajný, přeci ne. No. Jinak co se týče tajných nauk, jo, to hezky vysvětluje ten americký Swami Ajaya, je to doktor psycholog americký a Swami jogovej. A ten o těchto těch tajných naukách říká, u těch nejlepších teda, že ty tajné nauky nejsou proto tajný, že by je někdo před někým tajil, ale protože i málo kdo rozumí, takhle to definuje. Ajaya, původním jménem Alan Weinstock se jmenuje ten doktor psycholog. No a tak je to i v tajných naukách Tibetu od Eduarda, že vlastně to teda není nic tak tajného, ale jsou tam vysvětlené metody meditační, který nejsou běžně snadno pochopitelný. Tajný nauky tebe to počkej. Mám zrovna tady. Ne, tu málo světla, na to blbě vidím. Strana 96. Jo, tady v těch tajných naukách třeba ten mistr, že pošeptá, protože se to jmenuje nauky šeptaný do ucha, jako jo. Že řekl žákům, že není třeba se postupně zbavovat nečistot, jako, neboť není žádných nečistot, že je to mája, jako jo, všechno. Když vše je absolutno, čili absolutno je i ta mája samo sebou, jako, že jo. Řekl jim, aby je tedy nadále neuznávali, ale aby se celou svou myslí upnuli k podstatě, k jednoty, k pravdě jednoty, tím, že vymaní se náhle a nenadále z omylu, nebo ani omyl tu ve skutečnosti vlastně nebyl a není, jako jo. Proto je i ten omyl nebo poznání, jak se běžně chápe, třeba jo, to je součástí té máje všechno, jako že jo. Ale tam mi napadá jedna taková souvislost, protože jednou mi doktor Tomáš jako říkal jednu chvíli, nemysli a problém zmizí, jako jo. Ale já jsem se o tenkrát zapomněl zeptat, nebo nějak z toho sešlo, co tím problémem myslí, jako jo. No vy jste za ním přišel, že máte problém, nebo? Ne, já už nevím právě, o co tam šlo v tom rozhovoru tenkrát, ale tohle mě prostě normálně utkvělo v paměti, že řekl, přestaň myslet, no, a problém zmizí. Ovšem na druhou stranu Ashtavakra Gita, on ji uznával taky Ashtavakra Gitu, tam říká, mudrc i když myslí, tak nemyslí. Mudrc i když jedná, tak nejedná. Jo? No, že zůstává furt ve svém středu. Protože on je si vědom v postoji pozorovatele, že já nejsem konající, ale absolutno je konající. Jako, jo? Nebo mudrc i když jí, tak nejí. Jako, jo? To jsem si vždycky u tohle vzpomněl na ty, co se snaží zvnějšku nejíst, jako jo. Protože indický Šri Ráma Krišna, který byl považovaný za avatara, ten jednou se odvolával na jedný prastarý posvátný text indický, kde mistr tam byl s těma žákama, teď se pěkně nabaštěl, u snídaně to bylo, jo, a když se pořádně nabaštil, tak se pomodlil Bohu a děkoval mu, že nejedl.
A všichni ty žáci koukali, co mistr blbne, že děkuje Bohu, že nejedl, když zrovna se nadlábnul. Jako jo. No a Ráma Krišna tento vysvětluje právě tím způsobem, že on si byl vědomý, že já nejsem činej, ale absolutno je činný. Jo? On byl v postoji pozorovatele, jo? A byl si vědomý, že veškerá činnost je absolutno v pohybu vlastně. Víš, tak nějak. No. Čili ty, co nejedějí, to můžu chápat právě na tyhle ty hlubší úrovně a ne riskovat, že se tam nepřipravím o zdraví nebo podobně, že jo? Takže tělu dáte, co potřebuje, normálně fungujete a vnitřně jste v pozorovateli a to je klíčový. A v momentě, kdy tělo umírá, odchází, tak jste stále v pozorovateli. Jste stále pozorovatelem. To je ideální být tím pozorovatelem pořád, jako no. Já to neumím teda, já to, na to zapomínám, jak jsem už říkal, jako no. A být pozorovatelem, to vlastně znamená být si vědom. Vědom, nevědomky jsme tím pozorovatelem pořád, jako, no, ale nebo to být jim vědomě. Kdybych nebyl pozorovatel na rušní křižovatce, tak mě přejede auto, jako, že jo? Čili nevědomky jsme pozorovatelem blížícího se auta třeba pořád, jako, že jo. A Eduard Tomáš hezky mluvil o duchovním srdci. Jo, tohle mi dlouho nebylo jasný, jako jo, až teprve Šrí Ramana Maharishi mi vlastně v jednom svým spise jako vysvětlil, že pod pojmem srdce myslí tu nejhlubší prapodstatu nás všech a všeho, jo, a prej ho lze pocitově vnímat na pravý straně, srdce klasicky je na levý, jo, a pocity nějaký, že jsou na pravý straně, jo, ale že je to vlastně ta prapodstata sama, jako jo. Ale s tím já zkušenost pocitovou nemám, jako, tak to nevím. Jako, no. Eduard Tomáš právě říkal, cesta do vlastního srdce, do chrámu bytí, je to nejrychlejší, nejlepší. No. A mnoho lidí se jí bojí a radši by kopalo jámu 20 metrů hlubokou. No, to jsou ty studničky, jak se říká. Že když budu prakticky pořád kopat další studničky 10 cm, tak na žádný pramen živý vody nenarazím, jako že jo. Jinak já si myslím samo sebou, že je normálně dobrý se pořádně informovat z co největšího počtu studničkářů, jo, a pak si vybrat studničku nejefektivnější, ale brát pořád poznatky ostatních studničkářů, jako. Pro mě je studničkou studnička pravdy, jako takhle bych to řekl. No. Takže vás nikdo nedostal na jednu duchovní cestu nikdy během života? Vy no jste asi ne, asi myslím, že ne. Jako. Mě v tom vycvičili jehovisti, já jsem je studoval pravidelně 9 let, dokonale mě seznámili s Biblí, ale já jsem to normálně, já tu Bibli tenkrát neznal vůbec, oni ji znali dobře, no tak to, co mi říkali, tak jsem si napsal a co mi nebylo jasný, tak jsem chodil za duchovníma klasických normálně církví, ty mi na to nějak odpověděli, si to zase zapsal, zase jsem s tím napsaným šel na ty, na jehovisty, jsem nechal odborníky, ať se baví mezi sebou a já jsem si o tom přemýšlel. Jako no. A vy jste za sebe za celý život našel soulad mezi, jak jsme říkali u Eduarda Tomáše, že se vždycky snažil hledat to, co spojuje všechny poznání, a ne to, co rozděluje. A vy jste našel i ve svém bádání celoživotním soulad. Zapadá vám to všechno dohromady v pořádku? Nebo jak jste říkal? Zatím jsem s tím spokojený, já nevím, možná, že časem na něco přijdu ještě, jo? Protože ona je taková známá věc, když si člověk myslí, že něco dokonale zvládnul, tak občas od života dostane takový pohlavek, jako jo, to je možný, tak uvidím časem, jako no. Ale jsem připravený vždycky přijmout další poznatky, nebo takhle, jako no. To říká i Bibli krásně, že naše poznání je částečné, i když
poznání přibývá, říká jinde. Jo? A jinde ještě říká, že ten, kdo si myslí, že poznal všechno dokonale, tak ještě nepoznal tak, jak je třeba. To se mi taky líbí. Já mám haldu takových textů tady vypsaných z Bible a podobně. Jako. To mám to někde. Nevím, tady, že by to bylo. Jo, mám tady něco. Mám z Bible něco probrat? No, kdybyste měl uznával taky Bibli, Tomáš, jako. Kdybyste měl nějaký výroky, co se týče absolutna, tak to bych si rád poslech. No, o tom jako v Bibli moc není, jako. Nebo zase samo sebou, když Ježíš třeba říká, já jsem dveře, třeba říká, jo? Čili prakticky jeho prapodstata, skrz jeho prapodstatu se můžu dostat vlastně k prapodstatě svojí a prapodstatě všech a všeho, jako, jo? To souvisí s tou jednotou taky. Nebo jinde přeci on říká, věci, které já činím, i vy činit budete. A ještě větší věci činit budete, říká Ježíš, jo? Jinde říká, myslím, že je to v 17. kapitole Janova evangelia, říká, jako ty jsi otče ve mně a já v tobě, tak aby oni jako žáci, aby byli v nás a my v nich. Jo? Čili každý žák jako Kristův by měl dojít k tomu, že já a otec jedno jsme. Jako, že jo? Ale to jsou výroky právě, co tu mám zapsané, kterým se nějak vyhýbají klasický církve. Jako, no. Já jsem si tu Bibli přečet 7x, celou od začátku do konce, slovo od slova, Nový zákon mockrát víc, nebo ještě Šalamoun přísloví a kazatel taky mě hodně zajímal, jako jo. Zrovna jako ty indický nebo Tao Te King, všechny mě zajímaly tyhle posvátné texty, Korán tu mám jako třeba. Tady je zrovna hezký výrok. Naším bezprostředním cílem je zaostřit mysl na božskou přítomnost v nás, na naše vnitřní já v touze po spojení s ním. Dokud se mysl rozptyluje tisíci drobnými žádostmi, do té doby nemůže realizovat pravdu. No, to jak tam jsem říkal o tom, jak se nás snaží rozptýlit, mám to říct ještě jednou. To píše doktor Atkin Honzák, myslím, že je to v knize Jak nevyhořet, jako, jo. No a on tam cituje prakticky, no ono to má prameny i v Bibli, jako jo. V přísloví k sobě svý lidi volá moudrost a hloupost k sobě volá taky svý lidi, jo. A právě tenhle ten duch hlouposti, nevědomosti a klamu, který působí v nás ve všech, hrozně nerad nás postupně pouští k té pravdě, jo? Tak radil, a on vládne světu, jako jo? Ten duch hlouposti, nevědomosti a klamu, jo? Prostřednictvím lidí. Tak normálně radí těm svým podřízeným čertíkům, obrazně řečeno, jako, jo? Aby se snažili lidi zaměstnat všema možnýma nepotřebnýma brkotinama, jo? Bez kterých se člověk může obejít, jako, jo? Aby neměli na nic hodnotnějšího čas prakticky. No? No to mě právě překvapilo, jak žijete neuvěřitelně skromně. Jinak bych nevyšel s důchodem, ty bláho, normálně. No a kdybyste mohl žít neskromně, tak byste si vybral stejně skromný a jednoduchý život? Nebo? To je můj takový takový přísloví říká, myslím, že je to v Tao Te Chingu, omezuj svá přání a ocneš se na cestě k neomezenému štěstí, protože čím víc toho v životě chci, tím víc toho proto udělat musím, no a tím pádem se stávám vlastně otrokem těch různých potřeb, který vlastně bez kterých se člověk úplně obejde. Jako no. Eduard Tomáš jednou říkal, taky mě to silně zaujalo, že kdykoliv se lidstvo, společnost obrací k vnějším věcem, tak to vede k duchovnímu úpadku. Hlubší duchovnosti, takhle bych řekl. A kdykoliv se obrací do nitra,
Jo, no to myslím, tu hlubší duchovnost, myslím právě obracet do nitra, ano. No, no. Tak jak je lidstvo na vzestupu ve své skutečné hodnotě. No. Jinak normálně to, o čem se tady bavíme, to byly všecko názory Tomáše, jo, já si to všechno nemůžu samo sebou pamatovat, protože se mi to prolíná zase s jinýma knihama, jo, a takhle jako. Když třeba Maheshwarananda normálně popisuje v té tlusté knize yoga v denním životě, jo, že máme soustředěně promýšlet, jaký máme dobrý vlastnosti a proč jsou dobrý, jo. To samé o špatných vlastnostech. No, tak já osobně se neobejdu bez učebnic psychoterapie, psychohygieny a podobně, kde je to konkretizováno do konkrétních osob. A vůbec, když mluvím o dobru nebo takhle, jo, i to není lehký definovat. Třeba jednou Sokratovi jeden jeho kolega mu říká, Sokrate, vyjmenuj mě něco, co je dobré. Sokrates, než odpověděl, sám se zeptal, myslíš jako dobrý kýdl? On říká, ne, to nemyslím. Ptá se Sokrates dál, myslíš třeba na dobrý na léčbu? On říká, ne, to taky nemyslím. Když mu takhle ještě párkrát odpověděl, že to nemyslí, tak Sokrates na to povídá, jestli myslíš nějaký dobro, který není k ničemu dobrý, tak takový neznám ani znát nepotřebuju. Jo, z toho vlastně vyplývá, že dobro nebo zlo neexistuje samo o sobě, ale vždycky ve vztahu k někomu nebo k něčemu. Jako. Když třeba říká v Biblii Ježíš, proč jeden ten člověk mu říká, mistře dobrý, co mám dělat, říká Ježíšovi. Ježíš na to odpovídá, proč mě nazýváš dobrý? Nikdo není dobrý, jedině Bůh. Čili Bůh v tomhletom smyslu může být pro mě dobrý k tomu, že mě může vést životem tak, jak je to pro mě nejlepší. Jo, když to dobro nebo zlo ve vztahu k něčemu nebo k někomu nebo k nějaký situaci. No a dalo by se s vašema zkušenostma souhlasit třeba s tím, že by se řeklo, dobro je to, co minimalizuje utrpení bytostí, to, co vede k Bohu, řekněme, a zlo to je vcházení do těch různých vášní, to, co působí utrpení a tak, dalo by se s tím souhlasit. No já jako na přednáškám často používal jsem takovou bajku. Ono je to, jak se ta knížka jmenuje, teď si nespomínám, Malá dušička nebo tak nějaká. Takhle prostě je to bajka, asi pětiminutová. Prostě na jedný pradávný chudý vesnici žil sedlák, který byl nejbohatší z lidí tam bydlících, protože měl koně, tam ty ostatní neměli vůbec nic. A všichni mu záviděli, mysleli, jak je šťastný a dobrý a takhle, když je tak bohatý. A sedlák jim na to povídá, to není ani dobře, ani špatně, protože neznáme celý životní příběh. Teď po nějaký době se ale stalo, že mu ten kůň utek, tím pádem on zkrachoval a byl z něj zrovna takový žebrák, jak ty ostatní. A teď ho zase všichni litovali, jak bylo vlastně špatně, že mu ten kůň utek, jo, protože je z něj teď takový žebrák, jako oni. Sedlák jim říká, to není ani špatně, ani dobře, protože neznáme celý životní příběh. Teď po nějaký době se hele stalo, že se mu ten kůň vrátil a ještě sebou přivedl klisničku a hřibátko, kterou měl s tou kobylkou. A teď vlastně lidi na té vesnici zase otočili, jak bylo vlastně dobře, že mu ten kůň utek, čili že zkrachoval, protože v důsledku toho je vlastně ještě bohatší, než byl předtím. Měl teď 3 koně, že jo. Sedlák jim na to říká, to není ani dobře, ani špatně, protože neznáme celý životní příběh. Teď po nějaký době se stalo, že synek toho sedláka se proháněl, projížděl na té divoký kobyle a ta ho schodila tak nešikovným způsobem, že si zlámal nohy, ruce, teď z něj byl na lůžko upoutaný mrzáček. A zase ty lidi na té vesnici otočili, jak bylo vlastně špatně, že se mu ty koně vrátili, protože v důsledku toho má ze synka mrzáka. A sedlák jim říká, to není ani špatně, ani dobře, protože neznáme celý životní příběh.
Teďko týden na to se stalo, že na tu pradávnou chudou vesnici přišli verbíři a každýho trochu ucházejícího chlapa naverbovali na vojnu, prakticky do války, na 100% smrt, jenom tohohle mrzáčka nechtěli. No a zase ty lidi otočili, jak bylo vlastně dobře, že se zmrzačil, protože v důsledku toho jeho synek vlastně aspoň zůstane naživu. A já vždycky si říkám, tak až se vám v životě něco přihodí, co se vám vůbec nebude líbit, a co nebude ve vaší moci žádným rozumným způsobem ovlivnitelný, tak si řekněte, není to ani špatně, ani dobře, protože neznáme celý životní příběh. To je ta čínská monáda, ten yin, yang, jakože a podobně. Nebo jinak to můžu říct, představ si, že budu třeba normálně kosmonaut, který letí vesmírem raketou, jo? Ale budu mimozemšťan. A teď tady ztroskotám prakticky, nebo mám jenom pár vteřin, abych se tady porozhlínul na zemi a raketa letí dál, jo. Kouknu do okna, tam rozřezávají člověka. Řeknu si normálně, no jsou pěkný kanibalové, jo, a normálně musím frčet dál. Ale kdyby měli víc času se tady porozhlídnout, tak vlastně zjistějí, že je to nemocnice, kde toho člověka rozřezávají proto, aby mu vyoperovali nádor a vlastně mu zachránili život. Jo? Takže to, co se vlastně z určitého úzkého úhlu pohledu jeví jako zlo, ze širšího úhlu pohledu se může jevit jako dobro. Jo? To je pořád o tom sedlákovi, co říkal, neznáme životní příběh. Ale když půjdu třeba úplně na praktickou úroveň, tak jste říkal, že je dobrý myslet pozitivně. No. A sám si vybíráte teda dobré, pozitivní myšlenky pro svůj život. Jo, protože pro neznám celý životní příběh, tak si vyberu radši to, co je, to, co je příjemnější, pokud můžu trochu. Ale uznávám, že nevím důsledky stejně jako. No a myslíte si, že třeba hrozí negativní důsledky pozitivních myšlenek? Možný to je taky, těžko vědět. No, že samozřejmě to pozitivní už je subjektivní, co je pozitivní. Že? Z vašeho prožívání si vybíráte pro vás pozitivní myšlenky. Nikak a ty vás nabíjejí zdravým jako a životním elánem. Řekli jsme si již dříve, že pravdu můžeme zažít. Ale nemůžeme ji přímo popsat jako nějakou věc, město nebo krajinu, ani ji analyzovat jako nějakou chemikálii. Ale my to přesto musíme vědět, kam máme jít, kterým směrem se dát, ke komu se máme vlastně obracet, abychom došli z cíle. Nuže, není-li možno slovy sdělit, co vlastně absolutno je, co je to království nebeské, Tao, Satori, velký symbol, nirvána, osvobození, poznání, kosmická mysl, nadjá, absolutní já, či jak je mudrci různých dob a národů pojmenovali, je alespoň možno říci, čím toto záhadné absolutní já není. A o to se teď pokusíme. A už to tady Eduard Tomáš dál popisuje. To je pojmu pro to samé, co ještě považovali lidi za absolutní. A jestli to může ještě zkombinovat i tohle, jako zašmudrchat, jo. Já mám rád zašmudrchance, jako jo. Aha. Takový sokratovský zašmudrchance. Aha, já mám zase rád jako jasnost, jednoduchost, to, co lidem přímo pomáhá, včetně mě, se spojovat s tím, o čem mluvím. Já si moc vážím Sokrata, který říkal, vím, že nic nevím, ale přesto normálně se snažil o sebepoznání a zdraví sebezdokonalení. Samo sebou to, že vím, že nic nevím, musím stáhnout i na samotný ten výrok, jo? Protože je možný, že něco víme, ale nevíme, že to víme. Jako, jo? To je taky zašmudrchanec pěkný. Hele, tady v té knize jmenuje se to Tajemství psychologie od Kolominského. On tam prakticky normálně popisuje, že se, teď nevím, kde to se dostali na nějakou jinou planetu, nebo kam to teď nevím prakticky, prostě k nějakým vědátorům, který si vytvořili komputery, spoustu komputerů, který byly maximálně dokonalý, jo, a měli vstupy do sebe, který fungovaly jako náš zrak, sluch, čich, chuť,
hmat, jo, a podobně, jo. A byli vlastně pod vlivem prakticky ústředního kompjútoru, jako jo. A ty tady přečtu stránku, můžu, jako no, jo. No, no, určitě. Já se zatím napiju. Tak tady říká, ti to zde poukazuje na ty kompjútery, jako jo, mají svůj vnější svět ve svém nitru. Jako jo, to už je zajímavá tato věta. Chápu tady ten postup. Jo? Odkud pak víme, že máme právě takovéto a ne jinačí tělo? Právě takovou tvář, že stojíme, že držíme v rukou knihu, že květy voní. Jako, já do toho musím čumět takhle, protože je tady málo světla, ještě blbě vidím, jo? Jinak no, to dál rád od sebe, ale nemůžu jako jinak. No, to nevadí. Takže řeknete mi, že určité impulzy působí na naše smysly, na naše smyslové orgány a po nervech putují do našeho mozku příslušné signály. A teď si představte, že mohu zapůsobit na váš čichový nerv zcela stejně jako vonící karafiát. Co budete pociťovat? No vůni karafiátu, odpověděl ten tichý, jako jo, co jmenoval tady ten, co s ním mluví. A když udělám totéž se všemi vašimi nervy, budete pociťovat ne vnější svět, ale to, co po vašich nervech zatelegrafuji do vašeho mozku. To je jasné, odpověděl on jakože. A o to právě jde. Tyto truhlice, to byly ty kompjútery, co byly pod vlivem toho ústředního kyberneta. Jako jo? A to vytvořili ty jedátoři zase. A o to právě jde. Tyto truhlice mají receptory, orgány, pracující jako náš zrak, čich, sluch, hmat a tak dále. Ale dráty vedoucí od těchto receptorů nejsou napojeny na vnější svět jako naše nervy, nýbrž na tamten válec v koutě, na ten ústřední kybernet. Jako, ja? To je jejich osud, jejich svět, jejich bytí, to je vše, čeho mohou dosáhnout a co mohou poznat. Jo? Veškeré zkušenosti, o kterých tam píše normálně Tomáš nebo podobně a všichni ostatní, to je vlastně v programu toho ústředního kompjútoru, který vytvořili ty další vědátoři a který naprogramovali. Jo? Například horké noci jihu, hukot vln, těla zvířat, rachot střelby, pohřby i pitky, chuť jablek i hrušek, sněhové vánice, večery u rodinného krbu a u plápolajícího krbu, výkřiky na palubě tonoucí lodi, horské vrcholky, hřbitovy, horečné halucinace. Jone tichý, tam je celý jejich svět, veškeré zkušenosti v tom ústředním kybernetu. Obraz umělých světů a umělých bytostí vytvořených temným géniem profesora Korkorána je tak působivý a zarážející, že když s ním seznámíme studenty na univerzitě, nastane v posluchárně to velkolepé ticho, které znamená zrod samostatné myšlenky nebo alespoň otázky položené sobě samému nebo učiteli. A dále Korkorán líčí úchvatné biografie tvorů, které zkonstruoval, čili těch robotů. Jako. Tamhle ten ukázal na první truhlici na kraji. Tomu se zdá, že 17-letá dívka, zelenooká, rudovlasá s tělem Venuše. Ten druhý je vědcem. Došel už blízko k vytvoření obecné teorie přitažlivosti, platné pro celý svět, jehož hranice ovšem tvoří kovové válce, kovové stěny mého válce, toho ústředního kybernata, jako rozumíš. Profesor přistoupil k
k policii a ukázal na truhlici stojící odděleně výš než ostatní. Toto je šílenec mého světa, pravil, a na jeho tváři se objevil úsměv. Víte, k čemu došel ve svém šílenství, které ho oddálilo od ostatních? Jeho šílenství se skonstruovalo v myšlence, za kterou ho brzy zavřou do blázence. Myslí si totiž, že je, stejně jako ostatní všichni kolem něho, železnou truhlicí, kybernetem, a že lidé jsou jen složité aparáty v koutě zaprášené laboratoře a svět se svými kouzly a hrůzami, že je pouhá iluze. Tady jsme u Jogví Máji, jako jo. A Jom Tichý z toho činí nevyhnutelný a svým způsobem správný závěr, k jakému by dospěl kdokoliv jiný na jeho místě. Pak je ovšem, teď je to důležitý, pak je ovšem možné, že i to, že majitel této zaprášené laboratoře je sám také truhlice, čili počítač, sestrojený bytostma ještě vyššího řádu a tak dál do nekonečna. Jo? To mi tak trochu připomíná některé gnostické směry, jako, kde prakticky z té nejhlubší božské prapodstaty ty bytosti vznikají stupňovitě. Víš? A vždycky musí být tvůrce. Vždycky tam musí být nějaký asi tvůrce. No. Existuje něco bez tvůrce? Z toho, co známe? No absolutně je bez tvůrce. To v sobě všecko tvoří. Ale samo, protože je mimo čas, a když je mimo čas normálně, tak tam nemůže být žádná činnost, si myslím. I když třeba u toho psychologa Michala Newtona, jako ty lidi říkají, že jsou mimo čas, tak tím pravděpodobně myslej mimo náš čas, protože tam dělají určitý činnosti a nemůže být činnost bez času. Ale může to být jiný čas, než je náš čas. No čas je projev už jedný z dimenzí, nekonečná dimenzí toho stvoření, ale tam čas vůbec nehraje roli v té podobě, jak je známý tady. Tak jak je známý tady, si řekl hezky, no. Jo, tak ať dojdu k jakýmukoliv prožitku, který si myslím, že je vrcholem, jo, tak to je jenom prakticky toho počítače. To je hezká tady kniha. No, ale apropo, a tam mě právě napadají, že je tolik lidí, který má zkušenosti, který se vymykají jakýmkoliv zkušeností tohohle světa. Určitě. Včetně té bezčasovosti, zmizení pojmu jako velký, malý, vpředu, vzadu, nahoře, dole. Tak těch lidí, který má zkušenost mimo rámec toho, co by lidská bytost mohla prožívat, nad rámec tohohle, tak těch je celá spousta. Což by znamenalo, že prostě ten projevený svět, jak ho prožíváme, je úzký výsek toho skutečného bytí jenom. No ano, tady ta knížka jmenuje se Filozofie 50 otázek, které musíte znát. Jsou ještě třeba Psychologie 50 otázek, těch je víc, tohle filozofie, jako jo. A hned první kapitola se jmenuje Mozek v kádi, jako je taky zajímavý. To si pamatuju docela, naspaměť docela. Představ si, že budeš mít autonehodu nebo podobně a teď tvoje tělo, hlava, všechno bude rozfašírovaný na mrť, jo, ale nepoškozený bude jenom tvůj mozek, jo. Bude okamžitá pomoc a ten mozek dají do kádě nebo prostě do nějakého ansáblu, kde budou všechny výživové látky, aby ten mozek neumřel, jo. Dají mu umělou výživu, umělou krev, jo, všechno, jo. A všechny nervové vlákna, které jdou do zraku, sluchu, hmatu. No to já tohle chápu, no. To je furt to samý téma. Tak to napojí prakticky na ten počítač, jo. A tenhle ten maximálně dokonalý počítač
by vlastně teď pouštěl ty samé signály, jak jsem o tom mluvil, představit do toho mozku, takže tomu člověku, čili tomu mozku by se zdálo, že je normálním zdravým člověkem, žijícím mezi normálníma zdravýma lidma. A těch mozků by tam mohlo být víc, ještě je to komplikovaný tím, že já jako mozek v té chádi bych ale těžko rozeznal, kde je skutečný mozkem v chádě a kde je výtvorem jenom toho komputeru. No ale co tím chcete říct? Že to není tak jednoduchý se v tom vyznat, jako. No tak vy jste říkal, že máte rád šmodrchanice myšlenkový. No tak to je jakoby váš způsob, jak vás baví prožívat svět, jo? No ne, ale přibližovat se k pravdě, protože no ale přece pravdě se přibližovat tím, že všechno zamotám tak, že se to zdá nepochopitelný, to asi. No Sokrates to zamotával pořádně, jako. Jo, když se třeba s tím Lachétem normálně baví, jako o tom, co je to odvaha. Dost dlouhý je to rozhovor, velmi důsledný a nakonec se shodnou, že vlastně nevědějí, co to je odvaha, že to nějak cítějí, jo, a nevědějí, co to je. Eduard říkal, že Jogin musí být odvážný. No to určitě, proto taky mám, se snažím teda mít odvahu zašmodrchávat všechno, co se zašmodrchá dá, jako no. Jako podrobit to kritickému úvaze. Podrobit to kritickému úvaze. Zkoumejte všechno dobrého, co držte, jak říká Bible. No. Ježíš říká žákům, proč sami od sebe neskoumáte, co je správné. Základ vědy a poznání je pozorování, že? Zkoumání. No. A můžu být pozorovatelem i toho zkoumání, jako, že jo? A za tím vším zkoumáním je stejně pozorovatel, je vědomý. Tam musí být pozorovatel, no. Ale může to být nějaký taky nadvědomý, jo. Dokážu si představit, že existuje ještě něco víc než vědomí. Možná, teda těžko vědět, jo. A možná by jiný jogín teď řekl, a kdo zkoumá? Kdo to tady zkoumá? Descartesův výrok, myslím tedy jsem, nebo jestliže pochybuju, tak musí existovat to, co doopravdy nejhlubší prapodstatě jsem. Jako člověka s tím souhlasím samo sebou, ale myslím, že bych chtěl o tom přesvědčit delfína nebo netopíra, asi bych mu to těžko vysvětloval. No a říká se, že právě člověk má tu schopnost dojít poznání, až jakoby z toho úzkého výseku bytostí, který my známe, to je zvířata a lidské bytosti třeba, tak právě člověk má tu schopnost sebe uvědomit se. No to se říká jako, a je to takový moc člověkocentrický, ale jestliže z určitého výchozího bodu, jo, se člověk začal vyvíjet tímhle směrem, tak nějaký zvíře se mohlo začít vyvíjet úplně opačně. Čili já těžko bych o tom zvířeti mohl říct, že je méně dokonalý, ale spíš bych si měl říct, že je jinak dokonalý. Mně se líbí, že to podněcuje prostě normálně úvahy, no, to zkoumání. A pod pojmem zkoumání myslím samo sebou brát úplně všecko, co mě nějak pomáhá se orientovat v realitě. Kritické myšlení, experimenty, city, smyslové poznatky, jakýkoliv vnitřní zkušenosti, všechno prostě. Mimo jiného Šri Ráma Krišna, který normálně byl považovaný za avatara, ten taky říkal normálně jako Sokrates, že nejdál dojde ten, kdo ví, že houby ví. Jako. I když některé věci jsou více pravděpodobné, některé méně pravděpodobné. Nádoba stále prázdná, že? Ano, jak říká Laoc. No, takže protože musíme jít za poznáním s prázdnou nádobou, no, aby jsme mohli furt vnímat. No, jakmile si nasadím klapky na oči tím, že si řeknu, je to takhle, jo, tak normálně už jsem si dal mantinely. Jako, jo. To teď nevím už, jaký učitel to řekl. Někdo přišel prostě za duchovním učitelem a duchovní učitel řekl, toho já nemůžu učit. Jeho nádoba je už plná. On sem přišel s plnou nádobou. No.
ale uznávám, že některé věci jsou více pravděpodobné a některé méně pravděpodobné. To, že dojedeš autem v pořádku domů do Teplic, je mnohem pravděpodobnější, než že po cestě nabouráš, jo? Ale jistota není ani tam. Jako, jo? Ale můžou být některé axiomy jistý, třeba aspoň z našeho lidského hlediska. Když budu hrát šachy třeba, jo, blbě, zahraju bílejma pěšec F2 na F4. Ten nad královským střelcem B2. Černej odpoví pěšec E7 na E6 nad králem B1. Jo? Teď on udělá prohrávající chybu nad královským koněm. Pěšec G2 na G4. Tak zákonitě má možnost 100% dostat dámou D8 na H4 šachmat. Je to nejkratší možnýma druhým tahem černýma figurama. To je 100% pravda, aspoň z lidského hlediska, ale platí jenom v tom případě, pokud platí pravidla šachové hry. Jo, čili v rámci určitých pravidel můžeme dojít k nějaké jistotě nebo v matematice. 10 a 10 v běžné matematice je 20, jo? Ale jsou různý i druhy matematiky a není to tak lehký ani matematice. Teď jsem se s někým bavil o tématu, co tvoříme a co je tvořeno. A nějak ten člověk to dokázal nějak celý... Jsou lidi, kteří říkají, tvoříme všechno, jsou lidi, kteří říkají vše tak, jak má být, a je to, a dělo by se to tak i tak, nezávisle na naší vůli. Jak vidíte tady to téma, jak tvoříme vnitřní i vnější svět, který nás obklopuje, je to to i to, nebo jak tady to vidíte třeba? Potřeba bych trochu upřesnit pojmy. Já si dám vodku. Já se nemůžu dostat dál než ty teoretičtí fyziky v té kvantové teorii a mechanice. Tam říkají, že to, co jsme, čili ta prapodstata asi, jo, ta existuje ve všech možných stavech prý současně. A teprve vědomí vytvoří určitou podobu konkrétní situace. Cituju teda profesora teoretické fyziky Michio Kaku, jako jo. Abych to ještě dokončil, protože on se tomu Einstein jako dost bránil, té kvantové teorie a mechanice, a nejdřív on si z toho dělal legraci a říkal přátelům, jestli existuje měsíc jenom proto, že se na něj dívá aspoň jedna myš, jako jo. Ale ta odpověď v této situaci skutečně zní, že ano, protože kdyby totiž vymřeli všichni lidi na světě, tak ten měsíc přestane existovat v té podobě, jak ho vnímají lidi, ale byl by v té podobě, jak ho vnímají zvířata, ptáci, ta myš, jo, nebo podobně. Kdyby zemřeli všechny živí normálně bytosti na Zemi i případně jinde ve vesmíru, tak ten měsíc ztratí jakoukoliv podobu a byl by tím, čím je sám o sobě, jak by to řekl filozof Kant, jako rozumíš. Ale podobu by nemohl mít žádnou, protože tu podobu vytvářejí právě naše smysly. No, ale vědomí vytváří svět jevů, říká kvantová teorie a mechanika ve Schrödingerově kočičím paradoxu konkrétně. A ten paradox oni prostě normálně, jak bych to řekl, že dají normálně kočku do nějaký prostě krabice nebo zavřeného prostoru, kde je nějaký prostě uzavřený otravný plyn, a teď je nějak sleduje prakticky nějaký ty nejmenší částice uranu, nebo teď nevím, čeho to je, to bych si vymýšlel, jo. A ta částice, říká se tomu princip neurčitosti, jo. A ta částice se může rozpadnout třeba v příštím okamžiku, nebo taky za 1000 let, jo. A normálně než tu krabici otevřou, tak oni nemůžou vědět, jestli je ta kočka živá nebo mrtvá, jo? Protože když se ta částice rozpadne, tak to nějak se převede přes počítač, jo? Ten uvolní nějaký kladivo, to rozbije prakticky tu skleněnou nádobu s tím otravným plynem a ta kočka chcípne, jako jo? Když ta částice nerozpadne, tak ta kočka přežije, jako. Jo, tomu se říká Schrödingerův kočičí paradox, tohle.
Ještě je tam takový jako rozdíl třeba, protože on tam říká profesor Kaku, jinak on vyučoval i na Princetonské univerzitě, jako on je starý jako já přibližně, teď už je určitě dávno v důchodu, ale píše zajímavé knihy a umí to jako filozof, takhle, on umí vlastně nadhodit filozofické úvahy, které vyplývají z té praxe, té fyziky, jako rozumíš. No a teď jsem spolk, co jsem to chtěl říct, člověče. No, dělali jsme tu kočku šerný drogu a pak? No nevadí, vzpomenu se za stárnu a blbnu. Najdi tam ještě něco zajímavého z Tomáše, jako... Jinak s Tomášem se nechalo bavit o čemkoliv takhle, jako jo, on kritičnost normálně měl dobrou, jako, on nebyl vůbec žádný dogmatik, jako. A normálně mimo jiného on uznával doktora Paul Brantna, jako, a Paul Brantn v těch dvou dílech Skrytá nauka za jogou, tam přímo se odvolává na teoretickou fyziku, doktor Brantn, jako. Představme si to v příměru s oceánem. Bůh je neměrný oceán, prvek statický. Vesmír, to jsou vlny a pěna na tomto oceánu, prvek dynamický. Vlny a pěna jsou z čeho? Samozřejmě, že z vody, oceánu, která je stejně slaná, tekutá a mokrá, jako jeho vlny. Vlny se mění, převalují, pohybují. Pěna vzniká tříštěním a proměňuje se opět ve vlny, které opět a opět splývají s oceánem. Uvnitř oceánu je však klid. Ovšem charakteristiky jeho vod, slanost, tekutost, chlad jsou přesně tytéž jako u vln. Představme si, že jsme tím oceánem sami, že jsme nekoneční, uvnitř, na dně, všude. Jak se nám budou jevit jednotlivé vlny? Jako oddělené od nás? Jistě ne. Vždyť to jsou naše neodlučnitelné částice. Jsou s námi trvale spojeny. Jsou z nás vytvořeny. Jsou vlastně námi samotnými. Jenomže jsou na povrchu moře. Vlní se, nejsou klidné jako oceán. Nejsou si vědomy hlubiny oceánu. Ale jsou z něho. Nejsou nám cizí. Jsme to my sami v této pohybové části. A i kdyby část vody zmrzla a led, a utvořili se kry, ani ty by nám nebyly cizí. Vždyť jejich obsah je zase jen naše vlastní voda. Jsme to opět jenom my. My jako absolutno jsme také touto vlnou. Takový je pohled z kosmického hlediska. A jako jedinec můžu být klidně bublinka prakticky na vrcholu té vlny, těch bublinek tam může být víc, jako když ta bublinka normálně prdne, čili moje tělo skončí, přežije ta vlna, čili naše prapodstata, to, co přežívá z nás ta duše, jako jo, ta bude symbolizovaná ta duše tou vlnou, tělo bude bublinka na té vlně třeba, jako no. To jsou všechno různý ty modely, mapy, jako no. No a chtěl byste třeba říct něco současné generaci jogínů, jako takový třeba sdělení, předání, nebo na závěr něco, co vám přijde, že by bylo přínosné říct? Na to jsem z tuhle otázku, tak to jsi mi připomněl, jsem se zeptal doktora Kafky, co ved unitáriu za komunistů, co by doporučil unitářům, jo? A on chvilku přemýšlel a potom povídá, no doporučil bych jim všechno pečlivě zkoumat, jako. Co nejpečlivější, takhle řekl, jako no.
Takže byste vedl k poznání. Poznání, tam ano. Vidíte tu hodnotu. Poznání, ano. A hlavně sebepoznání, jako. Teda sebepoznání a zdraví sebezdokonalení. Říkám zdraví z toho důvodu, protože když se někdo zdokonaluje nějakým sportu, že se potom odrovná, tak je to sice taky zdokonalení, ale ne pozitivní, jako, že jo. Když se sportovec odrovná, že potom ve stáří je prakticky nemožné, jako, jo. Takhle se prej odrovnal i Zátopek, co běhal ty maratony, jako, no. Dobrá, tak se tímto rozloučíme, nebo ještě máte nějaký téma? Jako teď nic nenapadá, nevím, jako. Tak jo, tak děkujeme, vážení přátelé. Snad jste se dozvěděli něco přínosného pro vás a ať se vám daří. No jo, díky všem za pozornost.